Šrotu. Na co? Až budeš na šrot, tak se to vrátí. Na hledej šmudlo. A na co? 15 čeho? Smotků. Smotků. Kolik jsi jich našel, vole? No. Já to ještě dva. Zatím dva, ne? Tak jo. Tak začni prohrabávat tak, na novo. No nic, tak my si natočíme pivo a buďkáme. Já se novo. Počkej, já vám natočím. Mm. Já vám natočím. Ne, my máme natočeno, už od příjezdu. My jsme si s tím dojeli. Oni jsou takový ti dojetí. Já jsem taky dojetá. Plný dojetí. Já jsem z toho taky dojatá. Počítáš to? Tři. Tři, no tak ještě. A ještě jenom 12. Počkej, mámo, dojetá nebo podojená? Teď nevím, podojená jsem z toho? Já jsem z toho podojatá. Já jsem z toho podojatá. Čtyři. Máš tere? Ještě 11 a máš to doma. Já, to je moje. Máš aby to stihlo jsou mraku. Máš to mraku, jestli chce. Ale to v blbě. To je nějaká písnička do rána. Do rána hledám. Do rána hledám. Do rána hledám, do rána hledám. Do rána já hledám. Kamaráde, já se obávám, že když vidím ten metr, že to budeš muset opravdu najít. To je ale... Já dneska nedělám nic jiného než měřím. Že už není schopen žádného systému. Začni jsme pít moc brzo. Tam není. Začni moc pozdě. No, pozdě ano. Samozřejmě, že jste přijeli pozdě.